아, 이게 안 믿겠다. 오늘 왜 허베 돼요? Prachy, sex, toto všetko nerdi nemajú. A kľúčom je len jedna vec. Vec. Zober z takého nerda. Na prvý pohľad nuda. Sedí, má piči. Ale keď tomu pridáme dôležitý prvok. Zmlčanie má piči. Rybí má žije svojimi úlovkami. A bráňa to im celú väčnosť. A keď povie, že má frajerku, tak ju určite nemá. S rybárom nakupovať, to je fakt piči. A máme tu šachistu. Jeden dobrý ťah. A s rybárom fakt piči. Taktické rozmýšľanie v praxi. Premení každú situáciu v nudu. A máme tu aj prdlárov. Myslíš si, že šikovné prstičky sú iba na lakovanie dverí parádnych rybárov? Tak sa zamyslí ešte raz, lebo farebné kombinácie majú zmaknuté lepšie ako násobilku. Yo, is this person fucking retarded? Yes. Pri modulároch sa každá cíti obletovaná. Na tých netkroch proste niečo je. A keď je to na nich, je to na nich. Ukáž to znovu vôňou. Ak si rybár... Yo, is this person fucking retarded? Dámy a pánové, ja vás vítam u nového vlogu part 3. Das macht mir gut! Neste toho do f***a! Ale sa natáči! Das Arschhole ist so gut! Ty vole. Ty vole. Tak dneska to bude. Jo! Dámy a pánové! Čus! Já vím, že mě slzí cestovnou tady otíram. Dnešní vlog budeme dělat na téma. Co bychom robili, kdyby jsme byli vládci světa? Já bych vládl tvrdou rukou. Ježiš, to by bylo tak tvrdý, až by všichni stvrdli. Bylo všetky zdarma. Jo! My se shodli. Samozřejmě okrem sexu. Kúkajte si doma, ne na verejnosti. My sme doma. Masturbace! Ty kokos, kámo, všetci s takou pravou rukou tam pojedú. Možná aj s levou. Pravá ruka. Možná aj s levou, leváci tam budú určite taký. Proste vždycky jedna ruka bude väčšia než druhá, a všetci budú masturbovať celé dni. A tá druhá také tenučka. Ale chápeš, to budú takový závod. Ty, sa bavila teba držať v električke, tak to taká ruka napumpovaná, že budeš mať banku, tam môžeš do toho prieť. Aspoň budú vidieť, že to je výborný sportovec. A myslím, že to pôjde každému. To bude. A může být klidně vzájemná, no to bude takových závodů. Ježišmarja, to je nádherný sport. Kromě toho, že tady ten sport je výborný a zdravý, má taky spoustu disciplín. Honba do kríža. Honba dole hlavou. Honba lakťom. Romantická honba. Honba, ale mám to rád na tvrdo. Damn, son, where'd you find this? Honba, ale zlatokopka. Dobře, můžeš mi to udělat, ale chci za to 200 tisíc. Bereš kreditku? Jo. OK. Ne? Takže pro tento vlog to bude všechno. Díky, že jste si naše video pozreli. Ak se vám páčilo, tak nezapomeňte dát like, lebo... Když ho nedáte, tak škapete. Beztrestně snědli čili, bezúplatně převedli. Pak se lidi rozčílili, že jsme je podvedli. V ráji zdi se otvírají, ven vychází gorila. Ven vychází píša, aby pravdu upravila a tu tvoji zabila. My nejsme saně, my nejsme saně, my nejsme saně, tak puste nás na ně. Thank you.
všichni kradou, povídal, jenom k tomu nedodal, že mezi ně patří taky. My spojeme, my ustupujeme, my ošpáme vaši pán. My se poreme za vás, sás. Hagi, Button Games. Jo, takže čau, já jsem Button Games a vítám vás u dalšího videa. A co budeme v dnešním videu dělat? V dnešním videu si pustíme Cancer, je mi to líto. Lidská bytost, ty vole, ty si Button Games, nebo třeba si Go. A Button Games to metro, hele. Metro, hele. To by se ti líbilo, co? Okej, dneska jsem si koupil nový metro. A džíny. Stojí mi z toho džíny. Normálně, ty kráso, ježišmarja, pojď do metra. A takhle mám mluvit, jo? To by se ti líbilo, co? Proč kurva dřepí ve křoví? Metra v tílku, ve kterém mi lezou kozy až mě tady do postele. Kraťasy, zahradní rukavice a králičí uši na hlavě. Jako chápu, že je zlý. Metra. Jde unést malé mraky, ale... Nebo počkej, co jsem to právě řekl? Jak jsem tohle mohl říct? Metra. A ten zpomalený smích jsem tam editoval já. Pičovina, jak mraky to je. Pičovina to je. Pičovina. Jste nečekali? Já upřímně taky ne. Button Games chtěl disovat. To je mraky. Do piču. No, potom svoje malé mraky. Tu jsem si... Jako vstal z postele. Bože. Prosím. Super video. Prosím vás, dobré, mějte se krásně, uvidíme se při dalším videu. Víte, co je největší tragédie naší země 25 let po revoluci? Že tenhle lhář, tenhle tunelář. Vy mu rozumíte? Já ani slovo. Blábolení jsme o tradičních Kalousku slyšeli spoustu. Nic jiného totiž neumí. Tenhle zloděj, který tady nakrad miliardy. Nepřestanu bojovat proti politickým blábolům. Tady je to napsaný. A já rád vrátím ti peníze, mafře. Změny dotáhneme. Nikdy. Ano. Vy mu rozumíte? Symbol korupce. Nic jiného totiž neumí. Přestanu bojovat za větší bezpečí. Bez vás to dáme. Změny dotáhneme. Blábolení. Mirku, mezi náma. Voliči nerostou na zemi. Ty ležejí na stromech. Stačí je... A jak tam ležejí ty voli na té zemi, tak vaši na ně kleknou. Kleknou? No. Naše? Tak vaši... Kurianti mi můžou být ukradení. Je to jedno. Táto, pojďte nám pomoct. Dejte, a nestačilo by úplně normálně říct, teď jde o biopalivy. Tak se na to vykašlete a nepřijďte. Tak to uhnete, že? Neuhneme. Mirku! Uhneme. Ale... To je jejich parta. Zvládnutá imigrace, táty, socha, zmanipulovaná med. Evropa se mění každým dnem k horšímu, ale můžeme to změnit. Ochráníme naše islamisty před islamismem. Zavedeme 8-týdenní armádní výcvik proti imigrantům. Jsme kompetentní vládnout. Dodržujeme pravidla a máme islamisty na správném místě. Tahle země je naše. Nechme si ukrást. Přidejte si.
Modrá vlna. Zbytečná nehoda v podobě podnikatelů se stala podnikatelům směřujícím za EET. Špatně průjezdná je zejména EET pro malá a střední vozidla. Cestujte bez EET s modrou vlnou. Zůstaňte naladěni pro další EET. Jste připraveni, děti? Ano, kapitáne! Já vás neslyším! Ano, kapitáne! Jo! Kdo žije v ananasu na dně moří? SpongeBob SquarePants! A velikou lásku tajně hoří? SpongeBob SquarePants! A jestli snad někdo z vás pochyby má? SpongeBob SquarePants! Tak dejte se ryby, ta odpověď zná! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob v kalhotách. What's up, je to další retardovanýho videa. Možná si někdo z vás pamatuje na rok 1997, kdy jsem se vyspal s trosečníkem. What's up, je to další kejporna se to má všem. What's up, je to další debilního videa. Pojďme se na to rovnou vrhnout. Můj seat je PS97. Myslím si, že je maličkej, což je určitě cool, protože prady ho PS je ještě menší. It's time to stop! Včera mi volala moje ex, řekla mi, že jsem hajzl, to slychávám pořád. A že po mě chce alimenty, protože jsem netvál čas. Já ale nic platit nebudu. Začneme tím, že si dám muffin a pak budu mít s ex trosečníkem. Tam je prase. Oh shit! Au, hua, au. Tak se mám, prostě. Teď musím došet, au. Nice. Aha. Moje ex mě potvěžla. Potvěžla mě s 19, může jít. Musím najít dostatečně moc slashingu, aby mohl postavit v obrovský penis. Byl to had, nebo se mi to zdálo? Stoj, aha. Umři. Oh yes. Ses. Shut the fuck up! Teď, když to vykrap... Doufám, že se vám to líbilo, pokud to budu hrozně rád, když dáte like, ne, to můžete přehopnout. Drop it. To je moje kladivo! Televízne noviny so Zlaticou Puškárovou. Firma nevidia. Prečo to kreslím? Ak ti to poviem, tak sa im nepostaví a objaví nový svet. Clary, čo ti je? Ty si to nevidel. Uvidí to, čo iní nevidia. Cesta lietadlom do poslanky. Koľko to stálo? 7000 eur. Áno, myslím si, že sa potešia viacerí, ktorí čakajú. Slovensko je v štrajkovej pohotovosti. Zdá sa, že nespôsobí.
politikom na... Sestry, lekári majú zvýšenie miest prisľúbené, no v niektorých nemocniciach nie sú... Aj z tisícky zamestnancov žiadajú sľubované sféry. A cítia, a požiadavka je oprávnená. A protestov pred budúcoročnými prezidentskými voľbami ešte môže byť dosť. Stopol vyššie platy sestram už v júni. Ústavný súd mesiace nekoná, lebo stále nemá 500 eur mesačne. Fico dnes zaručuje problém. A rovnaký problém môžu mať aj... Smer pred voľbami vehementne podporovali... ...zadlžené štátne nemocnice. Vyššie platy si pýtajú aj... Fico a Smer... Viktor Sereb, Markýza.